Do programu L'Oréal UNESCO pro ženy ve vědě jsem se přihlásila s návrhem projektu pro vývoj nových typů materiálů pro fotokatalytickou přeměnu oxidu uhličitého na solární paliva. A oxid uhličitý je takový známý skleníkový plyn a v našem projektu se zabýváme tím, jak ho znovu využít a přeměnit na jiné uhlovodíky a potenciálně na solární paliva. A materiály, kterými se právě v tom projektu zabývám, tak je to kombinací fotoaktivních materiálů s karbidy přechodných kovů. A je to z toho důvodu, že tyto materiály mají obrovský potenciál, aby mohly nahradit materiály obsahující drahé kovy, jako je platina a paládium. Osobně mám pocit, že do fáze doktorátu a po případě postdoktorských stáží je ten poměr mezi ženami a muži hodně vyrovnaný. Kde ale mám takový pocit, že se začínají rozevírat ty nůžky, je ve fázi, kdy se ty ženy po mateřské a rodičovské chtějí vrátit zpátky do práce a neví, jestli vlastně to dokáží skloubit s tím rodinným životem. A to, co tady vidím jako velikou nevýhodu a to, co řeší hodně rodin, je, že nám vlastně chybí zařízení, kam bychom mohli dávat i ty předškolní děti mladších 3 let. Takže pak vlastně paradoxně my ženy, které se chceme vrátit do práce, řešíme problém, že abychom se vrátili do práce, tak za to musíme platit soukromým zařízením. Všem mladým ženám, které ukončují magisterské nebo inženýrské studium a přemýšlí o tom, že by pokračovaly v té vědecké kariéře, pokračovaly na doktorát a dál ve vědě, tak těm můžu doporučit, ať zváží všechny ty roky, které na tom stráví, ne z hlediska toho, že jsou to roky, které musí někde být, ale z hlediska toho, že je to obrovská příležitost, jak cestovat po světě, poznat jiné národy, pracovat v různých skupinách. A to jsou zkušenosti, které vám už nikdo v životě nedá. Je to obrovská příležitost a zkušenost. Myslím si, že kariéra vědkyně je pro ženy perspektivní, protože my ženy obecně zvládáme mnoho úkolů za raz. A o tom taky ta věda je. Není to jenom o tom bádání samotném v laboratoři, ale je to taky o práci se studenty. Dost často vedete studenty, je jich hned několik, nebo dokonce nějaký menší tým či větší tým. Zároveň se ale podílíte také na výuce. A to je všechno součástí práce vědkyně. Co je pro mě teď další velkou inspirací pro práci, je moje nová environmentální aplikace materiálů právě směrem k vývoji katalyzátorů pro solární paliva.